Veřejné jednání týkající se problematiky dopravy a dopravního chování obyvatel města Kopřivnice se konalo 24. června odpoledne v 10. patře radnice. Závěry stejnojmenného průzkumu, který se konal v průběhu posledních týdnů, představili zástupci společnosti UDIMO. Celkově i s organizátory, včetně zaměstnanců radnice, zavítalo na veřejné projednání podle podpisů v prezenční listině 25 osob. Jak uvedl starosta v úvodu, po více jak půlroční práci a sběru dat byla představena analytická část, ke které se následně mohly lidé vyjadřovat. Nová strategie zahrnuje všechny způsoby a formy dopravy, včetně dopravy veřejné a soukromé, osobní a nákladní, motorizované i nemotorizované, pohybu a parkování. Navržená opatření by po uvedení do praxe měla vést ke zvýšení bezpečnosti dopravy, snížení znečištění ovzduší, hluku, spotřeby energií, zlepšení účinnosti přepravy a přispět k lepšímu městskému prostředí ve prospěch všech obyvatel. Do průzkumu byly zapojeny jak místní firmy, tak školy a obyvatelé. V domácnostech bylo osloveno 648 osob. Při počítání intenzity dopravy byly využity kamery. Zájemci prezentaci i výsledná data z průzkumu najdou na webových stránkách mobilita.koprivnice.cz a až do konce prázdnin mohou podávat své připomínky a námitky k zpracování do finální verze studie. Následovat bude další veřejné projednání a až poté bude dokument předložen k projednání orgánům města.